Máme tu Paru Barabáše, trenéru domácího celku Stršňů. Dlouhé minuty, to bylo v zápase vyrovnané, dokonce Stršňům se podařilo v třetí třetině kousek. Nicméně nakonec toho kousek nevyšlo. Jak jsi to viděl ty, Pavle, a jak bys celkově zhodnotil to utkání? Je to škoda, protože jsme určitě dneska mohli znovu podlazit. Dostáváme zbytečné góly, kdy ztrácíme míče někde kolem poloviny hřiště a soupeř má jednoduché akce proti nám. Plus nějaké individuální propady, kdy hráči běhne proti a pak vzniká se další přetíslení. Takže kdybychom se tohohle vyvarovali, tak jsme dostali o 3-4 branky míň. Může nás těšit to, že jsme dali dost branek, což většinou máme problém dávat branky. Potom Znojmo nám určitě ukázalo, jak se hraje důrazně. V soubojích nám nic nedarovalo, přitom to hrálo čistě, prostě na nějaké, řekněme, možná na hranici nějakého důrazu, ale byl to prostě dobrý tvrdý florbal. Úplně bez emocí to zahráli, takže od toho se taky můžeme odpíchnout, je to jako zkušenost a naším cílem je hlavně liga, takže jenom se z toho poučí, dají dál. Když se ještě teda zeptám, říkal s naším cílem je liga, si z toho zápasu do té ligy můžeme vzít? No, jak jsem říkal, že furt máme tu bolístku toho, že ztrácíme míče, kde nechceme. A je soupeř má jednoduché, že to furt platí a že se na to musíme soustředit. Můžeme si říct to, jak to Znojmo hrál na míči, jak bylo důrazné, jak bránilo 1-1 důrazně, to určitě od nich můžeme okoukat. Rozvahu na míčku, prostě ti chlapi byli zkušenostně daleko dál než my, no, nebo než většina kluků z našeho týmu. Tak my věříme, že si z toho vezmeme co nejvíc hnedka teďka na víkendové utkání, kdy máme derby v Kopřivnici. A co, jak bys pozval fanoušky? No tak derby, to se zbe samo bych řekl, to prostě bude určitě skvělé utkání. I když Kopřivnice je favoritem, tak v derby favorit vlastně ve finále není, takže věřím, že to bude dobré utkání, možná podobné tomu dnešnímu, hodně branek, hodně soubojů, takže bude určitě o to stát. Tak my se budeme těšit a děkuju za rozhovor. Díky.